Takže ahoj, já jsem Jakub a dneska vám ukážu můj semestrální projekt do BMGA. Jako artefakt jsem si vybral koště, který jsem našel na zahradě. První částí byla bitmapová grafika, všechny zdrojové obrázky jsem si nafotil sám. Nejprve jsem si odmaskoval obrázky a potom jsem je vhodně vložil do scény. A nakonec jsem přidal další detaily, jako je rozmazání pozadí v jednom případě a v druhém jsem přidal oheň a kouř od koštěte. Druhou částí byla vektorová grafika. Nejprve jsem si dal zdrojový obrázek, ten jsem potom obtahem a překryvem překresl a pozadí jsem udělal automaticky. Poslední částí byla 3D grafika. Opět jsem začal zdrojovým obrázkem ve scéně, podle kterého jsem tvaroval koště. Hlavu jsem vytvořil přes particle systém, aby jsem každou tu štětinu nemusel dělat samostatně. Textury jsem přidal přes add-on Blender Kit a nakonec jsem se opět zakomponoval do scény, kde jsem podku pořídil na koleji.